No, my si dáme trošku Dawn of Man, starověka, no starověka, spíš pravěka, pravěka strategie o budování civilizace, přeživší. Taková ta spíš ani ne budovatelská, jako spíš survival strategie, kde se snažíte přežít a bojujete nejenom se svými schopnostmi, ale bojujete dokonce s ostatními kmeny a bojujete hlavně s přírodou, což je docela zajímavý. Dáme si novou hru. Já jsem hrál chvilku, mám něco málo jako rozehráno tutoriál za sebou, který je takovej, je v pohodě, ale asi samozřejmě nepokryl úplně všechno. Jsou tady nějaký challenge, jsou tady nějaký komunitní věci. Dáme si tenhle Continental Dawn. Uvidíme, zkusíme, jestli to bude úplně stejný, jako to bylo. Jo, vlastně tady se vybírají mapy. Máme tady Lake Valley, nebo Valley, což je údolní jezero. Máme tady lesní řeku, máme tady zakroucenou řeku, máme tady horské jezero, máme tady říční vidličku, jak se tady větví, no spíš jako takhle. A máme tady další vidličku, ale tohle pojmenovaný jako že spojující se prameny nebo něco. Takže kam půjdeme? Půjdeme třeba sem. Merging Streams. Tady si vybereme jméno naší osady. Jsou tady i... Jo, to si můžeme přepnout, tady tohle a tady je gameplay, game mod, normal, hardcore, tak samozřejmě normal, škoda, že nejde easy. A tady by mohli dát jako náhodný nějaký generátor jmen, aspoň taková blbůstka, ale Zedoria třeba, co já vím. Tak, začneme. Včera si koupil na Heuréce Crusader Kings 2 za 77 korun. A já myslím, že ho máš, ne? Crusader Kings 2. Ty jsi říkal, že ho hraješ? Nebo ne? A teď mě na to přivedl a byl k tomu náhodný Steam klíč. To je hezký, no. A tak ono to je levný, že jo? Ta základní hra, to nic. To nic není. Ty DLCčka, to je to. DLCčka jsou... Tam, kde spočívá kouzlo Crusader Kings. Když jsem měl asi 2 roky koupený, ani si to nehrál, teď mě na to přivedl kámoš, kde... Tak mám aspoň téma k řešení a diskusi. To já nevím, jestli mám Space Engineery. Já vím, že mám Medieval Engineery. Díval ses jenom na videa. Aha, ok. No, já bych taky mohl zmáčknout tlačítko, co? Já čekám, tohle nesnáším u těch loadingů. Stiskněte jakýkoliv tlačítko. Počkej, oni vím, že vyšel nějaký patch, který upravoval kameru. Jako seriously? Tady není options v tom? Jako fakt? Okay. Oni vydali, protože on je strašně pitomý, že v každé hře se pohybuje, jo, podržíte prostřední tlačítko a teď se pohybujete doprava doleva. Ale tady vlastně jste jakoby vy ten fixní bod kolem, a rozlížíte se kolem sebe. Když to třeba v jiných hrách je to naopak. Že tímhle se vy rozlížíte kolem fixního bodu. Což je takový příjemnější pro mě, no nevím. Dobrá, akorát je to nějaké potichu asi. No není, no a je to potichu a já si to tady nezesílím, protože oni nedali do hry options. What the fuck? Tak to zesílím vám aspoň trošku. Abyste to slyšeli.
nechci spustit to Open Office. Já se vždycky překliknu, protože ho tady mám. Ačkej, kam to dáme, ten Open Office, někam do háje sem třeba. Tak. Doktore, něco vám tam chybí? No, options. Dobrá, máme tady naši osadu. Pár chýší. Máme tady i nějaké naše další. Máme tady nějaké naše Virza, dospělá žena, Emedat. Dá se to přejmenovávat? Nedá se to přejmenovávat. To je úžasný. Girek, Balgor, děvče Vohra, okay. A chlapec Karnak. Aspoň, že to není jak ve Foundation. Mail 273. To je taky dobrý. A jo, a tenhle z těch chýše, to jsou naše obydlí, naše baráčky, naše jednotlivý stany. Tady mají místo, takže každá pojme 3 lidi. A pak jsou tady místo pro suroviny. Takže každá chýše pojme 4 suroviny. Myslím, že víceméně nějakýhokoliv typu. Jsou tady nějaký, co je flint? To je nějaký pazourek, ne? Nebo něco takového. Že jo? Jasně, pazourek. A jsou tady nějaký bobule a je tady surová kůže. Tak, no samozřejmě my musíme sbírat suroviny, které potřebujeme na stavbu, což je dřevo, což jsou tady tyhle spíš klacíky. My potřebujeme sbírat jídlo a my potřebujeme sbírat taky kůže, protože z kůží můžeme pak dělat oblečení. Jo, tady potřebujeme... A pak můžeme dělat ještě, ale na to potřebujeme speciální technologii, další jako kožený věci. My máme, tady můžeme vyrábět pak, co je biface? Člověk zase rozšíří slovník, když... jo, okay, to tady není vůbec, slovník to nezná, tak výborně. Řekněme nějaký hrot něčeho asi. Tohle nástroj k řezání, výborně, takže opracovaný pazourek. A dřevěný oštěp. Nebo kopí. A kopí spíš. Oštěpy javelin, ne? A harpuna na lov ryb. Jak je rozzubená, to je super. To jsou Germáni, pravděpodobně. Stejně zvláštní, že nevyhnou kvůli malé genové diverzitě. No, to. Ale v historii myslím, že byl případ, kdy... Fakt tady není options, počkej, já si to uložím, protože to je fakt na palici. Yes. Settings. Oni nedají prostě do hry options. Myslím, že v historii byly nějaký období, kdy lidstvo došlo těsně v podstatě do toho, na ten hraniční bod té genové diverzity a málem na to pošlo. Ne? Nebylo to náhodou? Myslím, že tam něco takového bylo. Někde. Se to v podstatě neslyšíte. To ještě ze síly mluvíme. Tak. Tady máme stany, takže my můžeme stavět. My zde máme jednoduchý nástroj stavět buď to obytný budovy, nebo skladiště, nebo produkční budovy. Obytný má můžeme stavět klasický sklad. Tady máme počet lidí, 7 lidí. My máme 7 lidí, ale kapacitu máme jenom 6. Sakra. Takže to je docela málo. Tady máme seznam surovin, co je docela... Jo, tady je pak teplota, 13 stupňů Celzia a pak nějakých 55 stupňů fantazie jednotek, nebo co? Američani, začněte používat skutečné jednotky. Máme roční období jaro a tady máme suroviny. Můžeme si tady přidávat další různý seznamy věcí, což je fajn, to se mi líbí. Kolikrát v těch hrách se hodí, aby tam bylo víc, jako tady můžeme třeba, jaký máme zvířata, proč můžete chovat zvířata, tady máme, jaký máme transporty a to je všechno, jo, jenom 3 můžeme. Aha, tak to je docela málo. Ale pak můžeme i tady, takže tady máme rychlost. Ha, rychlost je tady, ale i. Tady, game speed. Tohle je fajn.
To bych docela, hele, to bych docela ale bral, jo, tady si můžeme udělat taky, ale tady jenom dva, proč tady tři a tady dva? Nebo když si tady něco vyberu, jasně, tři, okej, dva, no dobře. Docela bych bral, kdyby v hrách šlo si takhle hezky přizpůsobovat tu UI, to prostředí uživatelský. Tak, pojďme, máme tady stavbu teda, takže můžeme postavit nějaký sklady, tohle je stan, takový skladiště, jaký velký skladiště, v podstatě tam můžete dávat cokoliv, tohle je woodpile, což je, no tohle myslím, že je woodpile, ano, to je na klacíky, jak to má... Čtyři tady sloty a myslím, že do každého se vejde 10 klacíků, myslím, něco takového. Nevím, ještě jsem to úplně neto. Tohle ne. Zde pak máme na kamení. Zde pak máme další ohniště. Máme zde crafter, což je tohle. Jasně, tady můžeme craftit takové ty základní věci zatím. A pak zde máme na kůže. Na v podstatě sušení. Kůží. Tady máme pak na sušení jídla a další budovy. Další a další budovy a technologie a věci odemykáte tady pomocí technologií, takže jsme v době paleolitik. Znáte tak mod? Mezolitik, neolitik, doba měděná, bronzová a železná. A tady odemykáte spousta technologií a různých způsobů. Taková procházka historií jako lidský, což je docela asi i hezky naučný. Vždycky to stojí nějaký bodíky, který sbíráte, tohle jsou jako body vědění a ty body vědění vždycky získáváte za stavbu něčeho nebo za výrobu něčeho, myslím, že poprvé nebo něco v tom smyslu. Tak, my si zadáme teďka úkoly, protože máme lidi nic nedělají a lidi by měli něco dělat, takže si dáme tady tyhle úkoly. My můžeme vzít tohle panduláka a říct mu pravým tlačítkem, hele, pojď sbírat tohle, jo. A on tam půjde a půjde to sbírat. No, ale my můžeme udělat taky něco jednoduššího a tohle jsou takové jakoby místa, kde mu řekneme, hele, tady ti zadáme oblast, kde budeš sbírat klacíky. Takže v celé té oblasti, a ono vám to ještě zvýrazní tady tu oblast, kde jsou ty klacíky, takže vidíme tady ty šipečky, a to hezky ukazuje, kde jsou všude klacíky. Tady máme nějaký chlupatý nosorožce, okay. A kde to je tak nějak jako blízko, asi by to chtělo, třeba tady, není úplně nejblíž. A sem prdneme tu oblast a někdo tam půjde a půjde sbírat ty klacíky. My si můžeme kliknout na tu vlajku a můžeme vybrat, že chceme přiřadit sem do té oblasti víc lidí, aby sbíralo víc klacíků. A zde Havi12, vítej, díky za follow. Nazdar Michale, čau. Zde pak zadáme, kolik těch klacíků má nazbírat. To znamená, tohle produkční limit na klacíky je nastaven na 10. Takže, jakmile budeme mít 10 klacíků, on už to přestane sbírat a nebude tam chodit. Což je fajn, protože občas máte něčeho hodně a není potřeba, aby ty lidi furt byli v jednom jako výrobním cyklu, produkčním cyklu, nebo aby sbírali furt dokola to samý, tak je dobrý, aby občas šli, když už to máte prostě dost, aby šli dělat něco jiného, aby byli trošku užitečnější. Pak tohle můžete odstranit, můžete tohle tady vyeditovat a můžete se posouvat na další ty oblasti. Tak, my co budeme chtít dál sbírat, protože aktuálně je jaro, takže všechno tak nějak kvete, roste a je dobrý se živit něčím, co roste. A to, co můžeme uskladnit, tak to uskladníme pak na zimu, až bude zima. A to se dělá tak, to uskladnění, že budeme muset pak vyzkoumat technologii na sušení jídla, no, abychom zakonzervovali v podstatě. Tím nám vydrží dlouho, protože bobule se nám zkazí poměrně rychle a nevydrželi by celou zimu. Ale tohle ty vysušené ryby a další maso nám vydrží podstatně déle, takže je dobrý to pak na zimu mít uskladněný, aby jsme neumřeli hlady. Ale teďka si zadáme tady tenhle ten sběr. Hunt, fish, gather. Tady collect and harvest. A tady vidíme, že tady máme nějaké věci, které můžeme kolektovat a harvestovat, tak se zde dáme. Bvízka. A to nám zadává, že máme sbírat nekonečně mnoho zeleniny a nekonečně mnoho
obilí. To obilí, ale myslím, že na to ještě nemáme technologii, protože na to je pak speciální, samozřejmě člověk nebyl tvor zemědělský, od jak živa. Z dějepisů nebo z vlastivědy víme, že zemědělství jsme adoptovali před desítkami tisíc let teprve. A do té doby jsme se živili spíš sbíráním. Takže spíš, oni to třeba uměli zpracovat, ale zpracovali to jenom to, co našli. Neuměli to vypěstovat, nezjistili, že když to vezmou a zasadí to do země, tu zemi zoraj a budou to zalívat, takže jim z toho něco taky vyroste. Body znalostí dostáváš za první, páté a další takové počty. Takže jsou to v podstatě jako mini achievementy. Jakože udělám, poprvé jsem něco udělal, super. A nebo udělal 105krát, udělal 120krát, udělal 100, jo, takhle. Tak to je docela fajn. No, Eva byla upraveným klonem Adama, jejich styk se dá tím pádem považovat za sebeukání, pokud budeme Evu považovat za Adamova potomka, potom se jedná o incest, tak jako v tak případě genetika nedává smysl. Přesně tak. Jestliže budeme chtít brát genetiku z pohledu Bible, tak... Hodně štěstí. My jsme teda měli jsme měli kulturní antropologii na škole. Nás na to měl bývalý evangelický farář, profesor, doktor Otakar? Teď nevím, Funda se jmenoval. A ten studoval ve Švýcarsku. A teda to byla kapacita. A probírali jsme docela jako starý zákon, protože novej je nuda, že jo? Starý tam, to je tam, kde je ta sranda. A úplně nejlepší byly vždycky jeho přednášky o třeba potopě, že jo, a Noem a takovýhle ty, takže to bylo vtipný, jak Noe byl takový hezký alkoholik a měl moc rád svoji rodinu, tak rád, že když pak voda opadla, tak spolu A to už vám v tom kostele neřeknu. No, tak, a my potřebujeme nazbírat ještě, klacíky teda sbíráme, bobule tady někdo sbírá, a co potřebujeme? Potřebujeme postavit tady sušičku kůží. Tak, máme jednu sušičku kůží zatím. Jediné, čeho jsem si všiml, že na jedničkovou rychlost je to... pluskem přepínám mezi těma zónama. Dobře. Rychlost jedna je tady velmi pomalá. Tak, ten tady sbírá klacíky. Kamaráde, to nebude dobrý. To je jedna věc. My potřebujeme ještě pazourky. Pazourek, to je zásadní materiál, zásadní věc, bez který bychom jako tady v té době asi nepřežili příliš dlouho. Tady máme jedno naleziště, koukám, kde máme ještě nějaké další, ale evidentně asi žádné, takže šup, dej to sem. Tak, nazdar Teluko, vítej. No, takže jeho přednášky o starém zákonu byly velmi zajímavé. Zvlášť jakožto evangelický farář to dokázal podat dost dobře a hlavně on neměl takový ten náboženský podtext v tom. On to bral prostě racionálně, že, což vždycky byl strašně vtipný. Tak a měli bychom začít i lovit. Lov nám totiž
dává maso a kůže. Dvě zásadní suroviny, které potřebujeme. My zde máme Ibex. Ten je, to má nějaký překlad? Asi myslím, že má to nějaký překlad v český. Co to je? Nemá? Tak nic. OK, tak je to Ibex. A to je, prosím pěkně, asi nějaká hezká rodinka, protože tady máme dva mladý a dva dospělí. Takže, jo. Co jsem tak koukal a četl, tak byste měli lovit, řekněme, opatrně, abyste udrželi ty stáda tady, aby vám to nevychcípalo. Což je sice hezký, ale já nejsem myslivec, takže nevím, jak se to dělá a někoho tady prostě asi ulovíme. Tak, získali jsme první naše vědění, bodík, za to, že jsme postavili tuhle tu sušičku kůží. A možná ještě postavíme jednu. Jasně, to bych musel kliknout na ten správný, na to správné sem. Budeme potřebovat, určitě budeme potřebovat ještě jednu chýši a budeme potřebovat chýši, ale potřebujeme kůže a budeme potřebovat i tenhle ten velký stan, na to potřebujeme taky kůže, tak celkem 6 kůží. Já myslím, že žádný kůže nemáme, přesně tak. Takže, tady se nám nějak potopil mamut. Ne, plave. On fakt plave, oni mají fakt animaci plavání, to je, ale to je pěkný, to se mi líbí, to je hezký detail. Dokážu si představit, že některé hry by tam dali jenom jak jde pod ně a čau a vykašlali se na to, ale myslím si, že tohle je fakt pěkný takový jako detail. Víš, že se ty zóny dají, ty zóny se dají zmenšovat kolečkem? Shift, ne. Ne kolečkem, ale Z-kem a C-čkem. OK. A tak ono to je... OK. Teď je to asi víceméně jedno, ale to je super. Když jsi to přečetl, tak bych to věděl taky. Teď jáš frajer, asi jsi něco přečetl a myslíš, že jsi frajer, jo? Hlavně si na mapě nech pár kousků zvířat, jak je vyhubíš, raději lov jenom dospělce. No, tak určitě hlavně nesmím lovit jenom chlapy nebo jenom ženský, že jo? Musím být genderově neutrální a... Ty vole, tady stojí normálně Méďa. je super. Hezký. Tak, teď by mě zajímalo, jestli na vás teda můžou jakože zautočit zvířata jen tak jako Mírnix Týrnix bez vyprovokování. Zkusíme to. Pošleme tady někoho lovit Ibexe. Máme tady dvě samice a jedno samce, tak ulovíme jednu samici. Občas uvidíte i, že jsou na tom jako špatně se zdravím. Úplně nevím, jestli to značí, jako jestli jsou nemocní, jestli ty zvířata ten můžou být nemocní nějakým způsobem, anebo jestli to značí prostě, že jsou starý. To by teoreticky možná mohlo být i napsané jako old female nebo něco tady takového. Prostě jednu ulovíme, tady můžeme dát takhle. Se klasicky jako ulovit, přímo příkaz, anebo můžeme dát, zde máme lov, aby lovili v téhle oblasti, což můžeme takhle jako hezky zvětšit a oni tady budou někde, prostě cokoliv najdou, tak budou lovit, což asi není úplně ideální, protože jestli by se vydali teďka na lov mamuta, tak ryb vesnice. Chlupáč se postavil, přesně. Tak, něco tady sušíme, už nějaký kůže, hele, jak se chlapec tady zapojil do kmenové práce, hezky nosí klacíky. No výborně, to rádi vidíme. Tak, vydali jsme se na lov, tady parta tvořená Emedat a Virza. Tak evidentně v naší vesnici panuje matriarchát, protože ženy šly lovit a pánové sbírají. Kde máme toho sbírače bobulí? Tak, zazbírali jsme 10 klacíků, za to jsme dostali bod vědění. Hele, jak se vydali. Holdovec, vítej, díky za follow, nazdar. Tady máme lov. Přímé přenosu. Ulovili. A kašlou na to, jdou zpátky, jdou si dát nějaký bobule. Práce hotová, chlapi, pojďte to zpracovat.
Tak, a my zde máme nějaký suroviny, které můžeme z toho zvířete získat. To jsou 2 surové kůže, 4 kousky masa a 2 kousky kostí, což to zvíře teda asi nebylo nějak... No, málo kostí mělo. Ne, zvířata se loví navzájem a ty můžeš jenom zbytky, OK. Dobrá, výborně. Tak, jak říkám, ta první rychlost je taková... Druhá rychlost je tam, kde chcete být. Je zvláštní, že oni by to měli začít sbírat sami, ale... Nejdou na to, takže... To my tam pošleme manuálně, to znamená, pošleme tam nějakého řezníka. Jo, a možná nepošleme, protože my na to potřebujeme nástroj, proto tam chodí automaticky. Protože nemáme tenhle nástroj. Tenhle nástroj je, jak jsme si řekli, takový běžný nástroj, slouží na všechno. A z tohohle nástroje my vyrobíme asi něco jako řeznický nůž. Řeznický kámen. Tady ho máme ve frontě. Tady je to, co je v tom, ty suroviny, že jo, potřebné na to. A ještě nám by to mohlo začít někdo dělat. Tohle co, proč tady to jede dokola? Protože zadaná nekonečná výroba, to znamená furt dokola to bude někdo vyrábět. Furt. Protože oblečení potřebujete. Oblečení... Hele, holka nám... Ne, tak nic. Oblečení je něco, co vlastně jakoby je spotřební zboží. No, a ta kvalita jeho a ta výdrž, ona klesá s postupem času. Prostě nechovej se k tomu hezky, no. Není to žádná kvalita. A musíte ho furt obměňovat, což budete potřebovat proto budete potřebovat, aby tady byla zadaná ta kontinuální výroba. Výrobu kontinuální můžeme zadat všeho, třeba když klikneme pravým tlačítkem na tohle, tak nám tady začne kontinuální výroba, ale nechceme. My bychom měli začít i chytat postupně ryby nějaký, takže můžeme vyrobit nějaký harpuny. Tady máme seznam surovin, máme 4 ty oštěp, nebo kopí teda, a máme tady 5 už vyrobil, 5 by face, že jo? A máme tady 1 harpunu, takže vyrobte mi i nějaký 2 harpunky, tam hezky. Jo. To je už vysušená kůže, jak vidíte, tak i graficky to odlišený, tohle je ta surová kůže, tohle je ta vysušená. Jo, tady se to takhle, tady máme vysušenou, počkej, schválně. Super, na jedné straně je ta vysušená a na druhé ta, co se suší, tep. Chybí ti skladiště ten stan. Já vím, k tomu se dostaneme. Tak, chybí mi taky jedno místo. My máme kolik těch kůží? My máme 4, potřebujeme ještě 2 minimálně, ale zatím si postavíme tenhle skladišťovej stan, který přesně vyžaduje 4 kůže. Jediné, co mě teda vadí tady a nevím, proč to mají udělaný, tak jak to mají udělaný. Proč můžete stavět ty budovy jenom ve 4 směrech? To bylo skvělý v roce 2002. Ale v roce 2019 bych očekával, že si to můžu nasměrovat úplně tak, jak chci. Zvlášť v takovémhle engineu. Tohle mi přijde zase nevýhoda. Co to zase je? To je podobné Foundation? To je zase Dawn of Man a není to podobné Foundation. Tak. Nazdar mamute, jak se vede. Vydrž pár let. Hele, tady je zvířat normálně. Tyjo, tady je. To jsou oslíci. Ty určitě budou domestikovat. Tady máme Rudolfa. Tyjo, tady je stádo. Ale jo, to je zraněnej. Tenhle Ibex malej, zraněný, buď toho něco napadlo, anebo je nemoc, možná jestli nemoc se tady nějakým způsobem bere v potaz, nevím. Tady máme co? Megaloceros, okej. Wow, nějaký sop nebo los, nebo co to je, vždycky pletlo, los, sop.
Koukám, že oslíci jdou se stádem. Schválně si to jak v Rimworldu, když napadnete stádo, že vás na vás zautočí pak. tady máme tady vůdce, tady alfa. Alfa male, ne, určitě. Bude alfa nějaká. A my budeme muset najít někoho dalšího, koho uloví. Hele, tady máme nějaký, co to je, uhlí? Ne, uhlí. Uhlí? V pravěku? Okay. Určitě budeme těžit v uhlí. jo. Female, male. Male, female. Tuhle odpravíme. Tuhle odpravíme. Tak, už jste to všechno nanosili, nebo? Nenanosili. Tady ještě, hele, jak plave. Kardak. ten je dobrý. Engine může být jaký chce, ale když tam ta funkce není pouze zjednodušeně, tak to prostě nepůjde. A by mě zajímalo, co to je za engine, teda mimochodem. No ale on taky engine se dá upravovat, víš. Oni se můžou taky jako přizpůsobit. Třeba takovej Apex. Apex Legends je v Source Engineu. A to bys jako úplně netypoval, ne? Že to je Source Engine. A je. Tady se nám staví skladiště. Nanosili všechny kůže a klasíky. A díky, holdovec. Když dáš tap, tak uvidíš, která zvířata jsou nebezpečná a která ne. Jo, to je ten survival tenhle. Jo, vidíš to, na to jsem zapomněl. To je tady ten Primal. Hej, Primal Vision. Tabulátor vám umožní zastavit čas. A vidíte jednak rostliny, které jsou jakože, které se dají sebrat, nebo které se dají využít ke sbírání. A jednak vidíte barevně odlišený zvířata a jejich nebezpečnost. Takže tady nějaká šelma si ulovila někoho. Tady máme médiu. No, počkej. Tohle je jeskyní medvěd a tohle female. O, to je stará medvědice. A tohle to je mladý medvěd. Nejsou vždycky medvědice horší než medvědi? Jako samice medvěda? Nebo to jsou lední medvědi? Myslím, že lední medvědi, jako medvědice, jsou daleko drsnější než... Mamut, to je rozhodně něco, na co chceme útočit až pak pomocí nějakých obrněných jednotek a kulometů a tak dále. To. Schválně si můžeme jako... Tady stojí zase. Jestli můžeme vyděsit. Vy vlastně vidíte v podstatě tohle je pohled nejenom na zvířata, ale vlastně na celý, na všechny suroviny. Tady máme naleziště železa a tin je co? Cín? Jo, asi. A jo. Možná by bylo fajn, jakože, protože my se nacházíme v době paleolitické a doba železná je až tady, že by bylo jako fajn, že to železo jako nevidíme do té doby. Něco, jak je právě v mašinkách třeba, co si pamatuju, co mi tak zrovna napadlo. Tam některé ty suroviny, které můžete jakoby přepravovat a zpracovávat a dělat, tak postupně objevujete, odemykáte, nebo v civilizaci je to taky, že jo, objevíte uhlí, objevíte nitr, objevíte železo a tak dále a pak až se vám zobrazí na té mapě, protože do té doby nevíte, co to je. No oni teďka nevědí, jako co je železo nebo takhle. Tak, my jsme získali pátý bodík vidění, jsme strašně chytří a my si můžeme vybrat tady z těch kolika šesti možností, co si můžeme vzít. Tohle nám odemkne, vždycky je tam hezky popsaný v podstatě. Co to je, kolik to stojí a k čemu to pak budete potřebovat. Což jako na jednu stranu je to asi užitečný, k čemu to bude potřebovat a na druhou stranu jo ne, vy vidíte, co z toho můžete pak vyrobit, takže když odemkneme nástroje z kostí, tak budeme moc dělat kompozit. Kompozit je co? Složené nástroje? Složené nástroje, přesně tak.
Takže můžeme pak vyrábět složené nástroje, můžeme pak vyrábět kostěnou harpunu, můžeme pak vyrábět kostěné kopí, nebo zde můžeme odemknout výrobu praku, však je docela slušný. Můžeme odemknout sušení jídla, můžeme odemknout domestikaci psů, což je rozhodně výborný na lov. A hlavně oni se snad i používali jako že hlídací psi samozřejmě, když hrozilo nějaký nebezpečí, tak psi jsou úplně nejlepší pro hlídání. Vás upozorní okamžitě na všechno. To byl teďka případ v Rusku, kdy na ty nějaký ty na sibirských, nebo na Sibiři ty vesnice a malý města jsou pod útokem prostě z desítek medvědů ledních a lidi používají psy, prostě desítky psů, smečky psů, který se potulujou těma městama, těma vesnicema. A vždycky v noci, když začnou šíleně všichni štěkat ty psy, tak lidi ví, se probudí, že jo, protože to je strašně randál, tak ví, že se v tom městě nebo v té vesnici potuluje medvěd. A byly videa na internetu, myslím, že i na YouTube, jak prostě třeba 20 takhle psů tam obklíčilo medvěda a zahnali ho pryč. Tady jsou psy jen na hlídání, OK. No, tady máme pak tanning, což je jako, myslím, že v podstatě jako koželužství nebo něco takového. Člověk fakt se tady naučí. Vydělávání kůží. No, takže prostě v podstatě zpracování kůží. A můžeme pak přádlo. Můžeme dělat sledgemaking. Sledge je jako kladivo, myslím, že nebo co je sledgemaking. Ty krás, abych ten slovník tady otevřel fakt permanentně. no sledgehammer, ale co je sledge? Sledge. Jsou sáňky. Jo, na převoz věcí, OK. Mm-hmm. Sáně. Takže můžeme převážet věci. To bylo, myslím, že tady pak ten seznam, jak jsme si koukali. A zde máme nějakou víru a totemy a šamanství určitě tam bude, možná nějaký, ne, nebo něco. Taky ty základní, tady dolmeny, menhiry a můžeme postavit Stonehenge evidentně. No, myslím, že ze začátku je asi, co potřebujete úplně nejvíc, tak je sušení potravy na jídla, protože to vám zajistí jídlo na zimu, že jo, to vás naučí i v tu tutoriálu, že v podstatě tohle. Já si myslím, že jako ta cesta ze začátku je tohle a tohle, protože zde pak máte ty další věci, jako ty složený nástroje jsou docela důležitý ke stavbu dalších věcí, protože já jsem v jedné hře, co jsem hrál jenom vždycky tak chvilku, já jsem udělal tutoriál, pak jsem si dal další hru a chvilku jsem ji hrál, ale ne moc dlouho, v podstatě za chvilku budeme v té fázi, kde jsem byl, a já jsem si tam dal tohle z toho, což jsem si říkal, ok, tak to zkusím, proč ne. Je dobrý si vyzkoušet prostě všechno, ať víte. Já nemám rád, že si otevřu někde nějaký návod a Wikipedii a prostě, ok, takže musím dělat tohle. Sakra, hraju to poprvé, ne, tak si to chci vyzkoušet všechno. A vím, že jsem postavil tohle a ono to pak vyžadovalo právě tyhle ty věci, takže jsem říkal, aha, takže ne tohle prvé, ale prvé asi tohle.